Vděčnost vytváří štěstí. Nespokojenost přitahuje další nespokojenost. I v období pádu vám vděčnost poskytne cestu z temnoty. A událost, která zprvu nevypadala růžově, se stane významnou pro váš osobní růst. Vděčnost je klíčem k vyrovnanému životu. Kdybyste svůj život upřímně zasvětili vděčnosti, nemuseli byste už nikdy se zaobírat svými vzlety a pády. Děkováním přivádíte světlo skrze své srdce do své korunní čakry. Díky tomuto prosvětlení a otevření srdce vám může přijít mnoho nových myšlenek a darů. Vesmír slyší vaše volání. Vaše díky jsou vyslyšeny a oceněny. A tato energie se vám mnohonásobně vrátí. Máte-li kolem sebe lidi, kteří vyzařují spíše negativní energii a nechovají se příliš harmonicky, vyjadřujte upřímnou vděčnost za toto poznání. Nemohou vás tak zasáhnout jejich negativní energie. Přijměte je takové, jací jsou. To léčí vás i je. Takoví lidé nejvíc volají po lásce. Součástí vaší cesty ke světlu je naučit se sami si vytvořit vnitřní pocit bezpečí. Být si vnitřně jistí, že svět je přátelský a že jste milováni a chráněni vesmírem. Nedaří-li se vám vyjadřovat svou upřímnou vděčnost, požádejte vaši duši, ať vám v tomto pomůže. Duše je nejlepší přítel, který se o vás zajímá. Neklade si podmínky. A miluje vás, ať máte jakékoliv myšlenky. Pamatujte, jste milující bytost. Zasloužíte si lásku. Ve své podstatě jste láskou.